Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk pak pivo. Tomáši, ahoj na naší základně v Dejvicích. Honzo, děkuji za přivítání. Těžký rána dneska. Sedíme tady extrémně brzo oproti jiným dílům, takže je to zase něco jiného, takový ten dopolední zápas na mistrovství. When you start early. No, než se rozhejbe. Uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně naše povinnosti jsou hluboce poděkovat sázkové společnosti Fortuna. Děkujeme za podporu a že nám vlastně pomáháte v akcích, které pro vás, pro posluchače a fanoušky tvoříme. Máme tam nějaký promokód? Je to tak, na webové stránce www.pukpakpivo.cz v sekci partneři najdete veškeré informace ohledně promokódu, který můžete využít, získat nějaký vkladový nebo vstupní bonus. Zkuste to, už jedeme přáteláky, za chvíli se rozjedou soutěže, chystáme pro vás celoroční kampaň, takže určitě pojďte si to vyzkoušet, ať jste ready na sezónu. A vy všichni, co krom sázení chcete i dobře vypadat a mít třeba pěknou čepici na hlavě nebo nějaký fajnový tričko, jako mám teď já, anebo vám na podzim bude zima, tak prostě ponožky, trička. Ten náš vytuněný merch můžete samozřejmě na těch webovkách najít. A to je vše. A pojďme na to. Myslím, na dnešní epizodu se mimořádně těšíme. Byl to lobbying, který trval možná rok a půl a jak se říká, kdo nepřestává, získává ovoce. Nevím, jestli to říkal. Řekl, že na dobrý věci se prostě čeká. Ano, je to tak. Tak hele, ty jsi to vlastně domluvil, tak to odpal. Je mi ctí tady přivítat hvězdu českého hokeje Kubu Horáčka. Kubo, ahoj. Čau, kucí, díky za pozvání. Děkujeme, že jsi dorazil a vzhledem k tomu, že už jsme trošku upili, tak stejně, ale připijeme teda na... Bylo problémy se zvukem, na takže zdraví. Jsme museli trošku začít dřív. Zdravíme na Slovensko, Braňo, díky. Díky a já jsem se proběh po kartu, všechno se nahrává, můžeme to rozjet. Tak Kubo, období hodně exhibits, přípravy, tak co převládá, sranda nebo tvrdá dřina před sezónou? Tak spíš v obojí dá se říct plus minus. Exhibice teď za poslední, dá se říct, 5 dní jsou 3, což je takový tempo spíš NHL než exhibit, ale tak se to seběhlo. My jsme udělali pátek vlastně ve Žáru, s něčím jsme hráli proti sobě Hvězdy 22. V sobotu nás domluvil s Pastou Divoch do Letňan, tak jsme si dali back to back, což bylo fyzicky hodně náročný po takové době. No a teď vlastně, jelikož Berínka byl v pátek ve Žáru, tak jsem se nějak přizval k Berínkovi na rozlučku, protože čím víc jako budu na ledě, tím jako asi lepší pro mě. No. Takže dneska večer jdeme Berínkovi. No, nezapomeneš hrát už ostrý utkání, když je to exibice za exibicí? Já to si vzpomenu hodně rychle potom. Já si myslím, že až začnou ty přáteláky, ty přípravné zápasy tam v tom kempu, tak to je o pár stíháních a pak už je to dobrý. No. Jak se těšíš zpátky do Ohája? Těším se moc. Těším se na sezónu. Vlastně podepsali jsme Johnny Hockey. Ano. Hockeyho, takže to je jeden z nejlepších hokejistů na světě momentálně, podle mě, tak jsem na to taky zvědavej. A když si představím, měl jsem trošičku strach o to, kdy budu hrát přesilovce, abych pravdu řekl. Takže takovat neměl Olivera Bjorkstranda, což je samozřejmě velká škoda, protože to je taky úžasný hokejista, tak si myslím, že bych asi byl na druhý přesilovkový, ale na druhou stranu, když máte na přesilovce na jedné straně Gudro a na druhé straně Lajného, tak v tom věku už musíte mít rozum a říct si, že asi už je čas to trošku jako předat těm mladším. No. Možná je čas se posunout před bránu, ne? Před bránou tam je Boonjenner, napadlo mi to taky, tam je Boonjenner a před bránou, když jsem viděl, jaký hráči nebo za tu kariéru, kolik těch hráčů dalo třeba 30 gólů, tak, což já se samozřejmě nikdy nedal, tak by mi to tam lákalo, ale tam je Boonjenner, který to hraje výborně. A takže si myslím, že na mě zbyde asi střet, no, ale uvidíme, až přijdu do kempu, až se domluvíme co a jak s trenérem. Měl jsi nějaký zprávy ohledně Gudro a toho podpisu, protože to v tom hokejovém prostředí v Severní Americe zamíchalo poměrně dost kartama. Spoustu lidí to nepochopilo, ten trade, nevědělo, co zatím vlastně je, proč Johnny Gudro šel do Columbusu. Tak proč Johnny Gudro šel do Columbusu, protože já si myslím, že Columbus je výborný město na hokej. Máte tam klid, prostě pro rodinu je to úžasné místo a ten hokej je tam taky zábava, takže když ten tým se dá dohromady, ty lidi to opravdu žerou. A já jsem to poznal i loni vlastně, že ty lidi opravdu tě ženou dopředu, když hraješ dobře. A my jsme hráli jako pěkný hokej, si myslím, celoročně, samozřejmě, že jsme měli hodně mladých hráčů, takže některé zápasy se nepovedly, což je dá se říct normální. A takže on si myslím, že slyšel jenom dobré věci a taky chtěl mít
po těch nějakých 9 letech v tom Calgary, nebo jak je tam dlouho, 10 let, nevím, že chtěl mít jaký trošku klid. Jo, protože ten tlak si myslím, že na něj je opravdu jako obrovský v tom Calgary, nebo byl. A že si řekl prostě, že ten Columbus vypadá, že má dobrý tým. Je tam dobrá jako parta, zábava v kabině, máme super, super podmínky pro všechno. Tak máte ledničku s pivem v šatně? Samozřejmě. To je po zápase, to už je nachlazený. Takže Bud Light. Takže Bud Light určitě ne, to jsem zakázal tam. Hned jak jsem tam přišel, to byla moje první věc, co jsem řekl, že tam takhle to fungovat nebude. Takže už kustodí kupou Plzeň, no, zaplať pánu. Takže skončíš a máš tam Plzničku, jo? Samozřejmě, na ledu hned. No. Tak to je nádherný. No jasně, pak jdeme do bazénku potom, dáme si Plzničky dvě a pak domů. To je těžký, nebo takhle. Je dobře, že to říkáš, protože teď poslední dobou se některý sportovci začali bát vůbec říkat, že si po sportu dávají pivo. Michal Krčmář rozjel na Twitteru nějakou svoji propagandu nealkoholistického sportu. Tak tvůj nějaký názor, dát si pivo po sportu? Můj názor je velice pozitivní tady na to. Já si myslím, takhle, každý sportovec a každý člověk je úplně jiný a má jinou regeneraci a má jiný podmínky pro to, aby to tělo připravilo na další prostě vývoj té kariéry. Takže já si nedokážu představit, že bych po zápase si nedal pivo. Tak to asi řeknu, no. Takže žízeň je veliká, že jo? Žízeň je veliká, život mi utíká. Ne, ale jo, po tom zápase s těma klukama pokort jako po výhře, já si myslím, že to je něco prostě tak úžasného, jo, co mi určitě po kariéře bude chybět, že prostě si sedne s těma klukama a říkám, ne, všichni to dělají samozřejmě, ale když nás tam je 5-6 prostě v té výhřivce potom a otevřem si tu Plzeň a kecáme o tom zápasu a kecáme o všem možným, tak to je právě na tom to asi nejlepší podle mě, jako, že to je taková ta odměna za ten výkon na tom ledě a když se prohraje, tak je to nažal, že jo, ty dvě piva, a když se vyhraje, tak je to neúspěch. No. Já tě tam úplně vidím v té výhřivce. Vysmátej. Tak, hoši. I ty zahraniční hráči, Finové, Američani, Kanaděni, pijou tu Plzeň? Jo, jasně. Jako začátku samozřejmě, co to je, a říkám, to je český pivo, vy debilové. Jako. Co by to asi bylo, to je nejlepší pivo, co můžete mít. Že oni si tam některý, samozřejmě na některý je to silný, ale většina těch kluků si na tom pochutná. No. Zmiňoval jsi tlak, který v Columbusu je menší. Jaký vůbec na tebe panoval tlak ve Philadelphii? Tlak byl jako velký, ale tam to je Philadelphia úplně něco zase jiného. Tam jsou nároční fanoušci, vlastně dá se říct, na každý ten sport, což taky není vůbec špatně a je to i dobře, protože tě ženou dopředu. Každý město je takhle jiný pro ten sport a samozřejmě v té Philadelphia to je jaksi jeden z nejznámějších nebo jako nejvíc marketingových týmů, jako propagovaný asi v NHL. A ten tlak tam byl velký, ale zaslouženě, a mě to vůbec jako nevadilo nějakým způsobem. Já jsem si to užíval a já kdybych neměl rozepře třeba s tím trenérem poslední 2 roky nebo rok a půl, tak bych si chtěl, abych tam dohrál kariéru, no, ale bohužel se to bylo nastavené tak, že už bylo na čase se prostě hnout dál. A v čem spočívali rozepře Kuba Voráček a trenér? Tak v čem, tak no, Alan Vigneault? Alan Vigneault, no. Mně přišlo, že jako já jsem nemohl nic udělat dobře a když jsem konečně něco udělal dobře, tak to byla zásluha jako jiných. Jo. Já, dá se říct, mně bylo řečeno, že jsem byl nejlepší hráč v bublině vlastně v playoff, ale že to nebyla moje zásluha, že to byla zásluha Seana Couturiera, protože bez něj, že už nedokážu jako si vést svoji lineu nějakým způsobem, s čím jsem samozřejmě nesouhlasil. Takhle jsme odstartovali vlastně tu další sezónu, tu moji poslední ve Philly. Což se nebyl úplně šťastný začátek, tak mě bylo řečeno, že mám hrát nějakým určitým stylem, prostě, že si nemám sjíždět propuky a že mám vést svoji lineu, jo? Nebo že mám vést svoji lineu. A po nějakých 10 zápasech, když jsem hrál, tak je trenér řekl, což v nějakých 31 letech už bych měl mít dostatek rozumu na to, abych nějakým způsobem si tu svoji hru hrál podle sebe, tak když chtěl, abych brzdil ve středním pásmu na mantinelech jako tam a naspátek a jenom vlastně hrál bez puku a snažil se ho vybojovat, tak žádný křídlo si myslím, že nedokáže tu svoji lineu utáhnout. Když si vemete, který křídla vlastně táhnou svoji lineu, tak je to Marner, Kučerov, Kane. A dá se říct, že ty si sjíždějí všichni propuky jako za beky, nebo si sjíždějí propuky dolů a diktují to tempo té hry. Jo.
Pro centry je to trošičku jednodušší, protože ty jsou na středu a na tom puku jsou daleko víc, ale jakmile to křídlo nemá volnost, tak je hrozně těžký utáhnout svoji laň. Proběh nějaká třeba hádka, nebo vždycky si jako přijmu tu kritiku a myslel si svý? Nebo se to tam jako vyostřilo tak, že už došlo jako třeba na hádku? To právě jako hádka ani ne, ale prostě už taková ta averze. Averze, no, byla takový, jako že jsme to ani nějak jako neřešili, což si myslím, že je asi nejhorší možný řešení. Jo, tam mně přišlo, že už jo, to taky nějak, jako jemu to nějak bylo jedno, to jak prostě hrajem a nic se neměnilo a já jsem věděl, že jakmile takhle s nějakým způsobem to bude pokračovat, že to prostě nedopadne dobře. Jo? Takže já jsem byl vyměněný v létě, což mě pomohlo, já jsem byl za to rád. I jsem to čekal a já jsem si byl jistý, že jakmile se nic nezmění, dá se říct, jestli se bude pokračovat v tom, co se dělal ten poslední rok, že to nebude mít dlouhého trvání. A já jsem měl pravdu. No. Dá se říct, pro mě asi jako největší, ne potupa, ale spíš jako nejvíc, jak mi to asi trefilo, bylo to, když poslední zápas ve Philadelphii, já jsem tušil, že se něco bude dít, ale nikdy jako samozřejmě nevíš. A vlastně my jsme hráli poslední zápas doma a já jsem byl v jiný laně než Claude Giroux a Sean Couturier. Hrál jsem ve druhé laně s Kevinem Hayesem, myslím, ten zápas. A on přišel do kabiny a říká, no, před zápasem, takhle hrajeme spolu naposled, takže Jakeu začínáš s Claudem a s Couturierem, tak já jsem a na beku začíná Kostis Bera Provorov. Takže jsme se s Ghostem na sebe podívali, říkáme, jako, protože jsme viděli, že ty tři asi nikam nepůjdou, že jo? Takže jsme viděli, že to je míření na nás. I kdyby to tak bylo, tak tohle to prostě já si myslím, že se jako neříká. Jo? Nějakým způsobem prostě tak, že jo, postav nějak tu lineu, odehraj ten zápas a pak se to může řešit. Ale bylo to takový, že opravdu ty emoce potom při té hymně na mě jako doběhly a ten zápas já jsem si vůbec neužil na to, že to byl můj poslední zápas ve file a v tu chvíli už jsem věděl, že je konec, takže jsem si potom podal ruku s klukama, to loučení bylo samozřejmě náročné s těma klukama, protože jsem věděl, že už je konec. No. A z Philadelphia si zažil i jeden krásný zážitek přímo tady v Praze a věřím, že to pro tebe muselo být náročný. Nebylo to tak hrozný zase na druhou stranu. My jsme přiletěli v úterý ze Švýcarska, z Lóza, a šli jsme na pivo, na večeři, pak jsme šli na pivo. Kluci vědí, kde je Dlouhá a tyhle stále. Jo, vzal jsem je tam, byli jsme tam s klukama, takže v úterý jsme šli na večeři na pivo, pak jsme šli do baru, já jsem šel dřív domů ten večer, protože jsem spal doma a neviděl jsem 14 dní jako rodinu, tak jsem byl s rodinou. Ve středu dá se říct, jsem byl celý den s rodinou, to jsme měli jeden volna. A večer jsme šli s týmem na fotbal na Slávy s Dortmundem, což bylo úžasný, si myslím. Jako. A museli koukat na atmosféru. Jo, se to moc líbilo, takže jsme celý mančaft šli. No, tam se nic nedělo ve středu večer, ve čtvrtek jsme měli trénink, to každý si jel svoje potom, každý si šel na večeři, kam potřeboval, no a v pátek byl zápas a po zápase jsme šli vlastně do akce, no všichni, takže jsme vyhráli ten zápas, pak se povedla i akce a akorát tenhle domů byl trošičku náročnější. Kam jsi vzal kluk jakhle do akce, když přijedou Američani a kam? No klasika, tak v úterý jsme byli Dean Harleys a v pátek jsme byli v koze, no. A kdybys tam nepřišel, ty budou kluci tady poznávaný, bylo to tak, že si je odchytávali? Jestli jsi to teda stíhal tak, vnímat, jo? G byl vždycky jako... A G už to znal ty bary, že jo? Už to znal, tak on tady byl 2015 na mistrovství a i byl tady, když byla výluka 2012, tak byl tady za mnou na návštěvě. Takže on že hrál v Berlíně, takže se tady za mnou zastavil na pár dní. A takže on věděl, jako začet toho loket. Já jsem slyšel historky z mistrovství světa, že Žirua v 5 ráno vynášeli nohama napřed z nějakého baru a borec potom 2+1. Nevím, jestli nohama napřed, protože on docela to jako umí jako s tím alkoholem, že mu to vyloženě jako nevadí, že se umí. Jako, že, neviděl jsem ho nikdy, že by byl tak špatně na tom, že by ho museli vynášet. Takže samozřejmě na každý historce samozřejmě asi trošičku pravdy, ale já si myslím, že hodně lidí si takovýhle historky rádo přidává. Já myslím, že pravdy je to 2+1. Jo, to je možný, tomu byl na to šikovný. Kubo, do jakých týmů ty si vůbec mohl být tradovaný? Měl jsi tam nějaký jako výběr týmů, do kterých tě voní, nebo byl jsi tradovaný, to tak správně? Ano, přesně tak. Měl jsi nějaký výběr týmu, nebo vyloženě se to s tebou? Já jsem neměl žádnou klauzuli ve smlouvě, takže já jsem, když jsme to podepisovali, tak já jsem si říkal, že
když ten tým by tě chtěl vyměnit stejně, i když máš nějaký ty klauzule v té smlouvě, tak tě stejně najde cestu tě vyměnit. Jo. Jo, když ty nechceš, tak tě prostě tak znechutí, že přistoupíš na ty podmínky. Takže, a nechtěl jsem být v týmu, kde tě nikdo nechce. Takže já jsem jenom čekal, kam se to stane. Samozřejmě nějaký debaty s Chuckem Fletcherem proběhly, kam asi bych jako nechtěl jít vyloženě. A on toho dostal, takže já jsem rád, že jsem skončil v Columbusu. Jaký týmy jsou, kam bys nechtěl jít? Kam bys sem nechtěl jít? Kam bys fakt jako nechtěl jít, když už, tak aby si takhle na starý kolena, no, asi tak teďko asi Arizona, protože to samozřejmě jsou v rebuildu. To místo jako není špatný, si myslím, na hokej, jako na život, ale ne. No, kousek do Vegas, že? Jo, kousek, ale zase tak, ale ten hokej jako... Jako nic moc momentálně. Rozhodoval by ses podle hokeje, no, nebo třeba i podle toho podnebí? Asi teďko, ne, podnebí asi už, asi ne, to mi bylo jedno. Kdyby to jako, říkám Buffalo, Arizona, Winnipeg asi, no, tady tři týmy, kam bych vyloženě, jako se mi, by se mi nechtěl. A ve Vegas by se ti líbilo? Tak ve Vegas by se líbilo, si myslím, že každému, ale Vegas je nebezpečný, jo. Columbus. Spoustu výborných hráčů. Máte tam takový jedno zlobivý dítě, Patrika Laineho. To je kec. Tak právě. To je kec. Pojďme to nějak probrat, to je... protože geniální hokejista, absolutně jako za mě nejlepší střela, to jsem dlouhodobě viděl. Přesně tak. A je to asi svůj, ne? Je úplně svůj a právě si myslím, že spíš je to taková blbá reklama na něj, že on vyloženě opravdu jako řekne, neskrývá nic a řekne, jako jak to cítí nebo co si myslí a má od sebe hrozně velký očekávání. Takže občas se samozřejmě pere asi s tím vyrovnáním toho, když mu to třeba jako moc nejde, takže na sebe nesmí být tak tvrdý a musí nějakým způsobem si najít tu střední linii toho výkonu. Takže to je asi, proč třeba si lidi myslí, že on je nějaký zlobivý dítě, ale my jsme si sedli jako strašně moc lidsky. A je to hrozně hodný kluk a je s ním velká sranda, takže zloby vidíte, to je taková, jak bych to řekl, taková špatná reklama na něj, no, která se s ním táhne, bohužel nějaký špatný kec, která se s ním táhne už nějakou dobu, což je jako z mýho pohledu, nebo ten poslední rok, co jsem zažil, tak nic takového jsem neviděl. Čím si myslíš, že je výjimečný krom té střely? Úplně všim. On když má jako zápas, on hraje do těla, on má 100 kilo, on je chlap jak hora. Párkrát jsem viděl opravdu jako trefit hráče jako natvrdo a to jako bolelo jako hodně. Ruce má hrozně šikovný, s pukem si rozumí, má opravdu jako nahrávku, má žabku, nežabku, nahrávku tvrdou. I to vidí víc, než si myslí, akorát jelikož on má tak dobrou tu střelu, tak po něm chce, aby pořád každý střílel a pořád to od něj jako očekávají a chtějí. Mm-hmm. Takže on, jelikož chce i ukázat, že umí i jiné věci, tak občas nedělá to, co ty lidi chtějí a proto právě si myslím jeden z důvodů, proč na něj všichni koukají, jako by na zlobivý dítě, že nedělá to, co se mu říká, mm-hmm, ale on chce hrát hokej, on se tím chce bavit. Takže ale střela, jako to jsem ještě v životě neviděl, to, co on dokáže vyprodukovat. Víš, kolik má flex? Třeba to mě vždycky zajímá, co on má za flex? No, má, já si myslím, že má 92. Nebo 8-7 možná ještě má jako hrozně dlouhou tu hokejku. No a to je jak luk, no. To když se do toho opře, tak mě to bolí i za toho golmana někdy. On trefil tyčku jednou v zápase a já jsem myslel, že jí zlomí vejpůl. Takže Laine asi specialista nějaký hokejky, výborný. U tebe je známý, že jsi velký specialista na brusle. Si pamatuju, nevím, jestli si to pamatuješ, ale mistrovství světa 2019 v Bratislavě, já jsem tam dělal pro CCM, ty jsi tam přišel. Pro brusle, že si je pučíš, šel si na trénink, přines si a byli zlomený. Mm. Já si tu brusli zlomil. Kolik ty zděláš? To byl zápas. Já jsem si vzal na rozbruslení, že si bude hrát zápas, protože jsem měl problémy s bruslema. Já jsem tam sebou asi 6 párů, který mi jako nějak neseděli, nevyhovovali, tak jsem byl tak nešťastný, že jsem šel nové do obchodu, že jsem si vzal, z fochu jsem si vzal brusle. Odehrál jsem ten jeden zápas, dá se říct, z nových bruslích a ty brusle prostě, jak nevydržely ten nápor, který já do těch bruslí dávám, tak byly prostě zlomený. No. Byly prostě pod kotníkem. No, byly prostě na vyhození. A teďka bruslíš v čem? Teďka mám brusle true a těch je trošku méně, teďka jdu takových 10 párů za rok. No. Když jsem měl ty CCM, tenkrát ty 11K, který vlastně byly mě nejpohodlnější, který bohužel přestali zase vyrábět. Mě vždycky, když něco konečně sedne, tak to přestanou vyrábět. To je taková specialita těch firm. Tak jsem jeden rok, dá se říct 2015, 2016, jsem prošel 38 párů bruslí. No. Hezky.
To už leze do penězi v NHL, ne? Jo, a to je jako nap. Je to spíš jako, taky je to samozřejmě v hlavě, ale prostě když ta brusle nesedí, tak ten hokejista prostě jako ví, že to není nutné. A já se tam hrajeme hokej, tak já mám teď brusle 2,5 sezóny, že jo, tak si v nich jakoby poskakuju. Co tam tobě konkrétně v té brusli nesedí? Tlačí tě, nebo se ti blbě v ní drží kotník? Blbě drží kotník a je tam třeba víc místa, než chceš. Ta bota opravdu není dělaná, takže když jdeš do bogny, tak když jdeš do zatáčky, do bogny, tak prostě nemáš takovou tu stabilitu, jasný, jakou by si měl mít, že ti to prostě vyveze. No. A jakmile to se stane, tak si víc unavený, máš dřívější laktá v nohách, protože musíš pořád vyrovnávat nějaký pohyb, nějakým způsobem pohyb ty brusly. Takže je to velice důležitý ta brusle a ty trů mě jako sedějí, no, teď tak uvidíme, jestli nepřijdu ještě s něčím jiným ke konci kariéry. Co hokejky? Jsi na to nějaký specialista? To vůbec, hokejky vůbec neřeším. Nějaká výzbroj, krom brusly asi? Ne, něco mi dejte do ruky a já to uříznu jenom tam, kde nějakým způsobem v tu danou chvíli se cítím, že by to mohlo jít. Takže já když se cítím dobře na ledě, když mi jako jdou nohy, tak mám kratší hokejku. Ano. A když se necítím tak dobře, tak mám delší hokejku. A to umíš střídat ze zápasu na zápas, nebo je to nějaký období? To střídám ze střídání na střídání třeba. Je takhle. Podle pocitu. Takže to poznáš jako hned, jak ti jdou ruce, jak ti jdou nohy. A podle pocitu se potom rozhodnu. Takže na střídačce máš třeba víc hokejek jinak dlouhej? Mám jednu v ruce a dvě na střídačce. A tam, když se potom někdy podíváte, jestli by to šlo vidět, tak to je jak pyramidy. No. Podle dne. To je dobrý, to jsem ještě neslyšel, že by nějaký hráč. Jsi jediný takhle v týmu, nebo je to stavěné? Jo, hodně jako kucí si na to pipeline těch hokej jako dají záležet. Já to vemu, obalím to nahoře dole, pak si na to zahraju, dá se říct, půl hodiny na kytaru před zápasem. A jedeš. A jdu hrát, no, pustím si nějaký písničky. A pak bazén, Plzeň. Pak zápas, buď to jde nebo ne, a pak bazén a Plzeň a pak večeře doma. No. Kdy ty jsi vůbec odešel do Severní Ameriky? Bylo čerstvých 17, vlastně 2 dny po 17 narozenách jsem odletěl do Halifaxu a to taky bylo zajímavé, protože ten Halifax, já tam přijel. Dostal jsi laso, jo, s tím, že byl jsem draftovaný. Byl jsem draftovaný do Halifaxu v tom import draftu do TCHL. Že půjdu do Halifaxu, tak jsem řekl, že Halifax má zájem. Já říkám, že jo, že půjdu, že chci jít ven. Jakou jsi měl pozici tady v rámci jako českého hokeje? Vyhrál jsi bodování? Vyhrál jsem bodování juniorky, 18 se mi povedly vlastně v 16 letech, ale cítil jsem, že nějakým způsobem v tom Ačku, takhle. Já jsem měl to, když se vlastně, tam je to hrozně jako zamotané, já jsem to někde už říkal. Tam byl problém, že Česko s Amerikou nemělo podepsanou smlouvu odstupným tenkrát. Takže já, když jsem viděl, že kdyby šel do Ameriky, nebo kdyby se mi to povedlo, že nevědělo, co a jak bude, takže jsem nechtěl nějakým způsobem podepsat smlouvu, popřípadně, kdyby se smlouva mezi NHL a Českou asociací nebo Českým svazem podepsala, smlouvu bych podepsal. Takže jsem nechtěl nějakým způsobem tohleto riskovat. Bylo to před tím, než jsem šel ven a bylo to v Břeclavi na 18. na memoriálu Ivana Hlinky. A mě Ota Černý skladna zakázal reprezentovat, dokud nepodepíšu smlouvu, že nebudu moc prostě reprezentovat, což jako já nechápu do teďka, nebo jako to pravidlo je pořád platný, si myslím, že prostě klub ti může zakázat reprezentovat, když jdeš pryč, prostě já nevím, co to je za kravinu. Jako. Takže Ota Černý řekl, že dokud nepodepíšu smlouvu, tak nebudu hrát. Takže já vlastně, jakož jsem chtěl hrát a vždycky jsem chtěl hrát, tak jsem byl pod nějakým tlakem, že tu smlouvu den před zápasem jsem podepsal. Pak jsem onemocněl, odehrál jsem ten turnaj a letěl jsem do Kanady. No. A do Halifaxu jsem přiletěl s tím, že nevím, co čekat. Samozřejmě očekávání byly velký, ale jsem tam přijel a prvního borce, koho jsem viděl, tak byl Kirk Forrest, který měl nějakých 195 cm, jako 100 kg, ale jako ve svalech. To byl náš bitkář a to jsem samozřejmě nevěděl. Že jo. Takže já tam přijel, kde jsem ho viděl, tak si říkám, tak tohle to asi bude jako hodně zajímavý. No, takže jsem jako nevěděl, co očekávat, ale jakmile jsem vlez na led, tak jsem věděl, že to asi bude v pohodě. No. Bylo to, ta začátek se mi povedl hned jsem začal 11 zápasů v kuse, když jsem měl bod, nějakých 15 bodů po 11 zápasech, tak jsem si říkal, že by to mohlo jít. A nakonec ta sezóna se povedla výborně, i playoff se povedlo výborně a dopadlo to tak, že jsem byl draftovaný ze 7. místa Kolumbusem. Já si pamatuju, že ty jsi vyhrál bodování toho týmu. Mm-hmm. To je tým, ve kterém vyrost McKinnon? McKinnon potom, po mně až. No, no samozřejmě, jako, ale to jsou to tým, ze kterého pravidelně vycházejí hráči, kteří dominují v NHL. Mm.
velká návštěvnost. Kolik tam máte? Tam je kapacita, myslím, skoro 11 tisíc. 11 tisíc na juniory. Tak a jak myslím, že průměrná návštěva byla nějakých 8 tisíc. No. Tak jak ty jsi jako klučina skladná užíval najednou skok do 10 tisícový haly, kde jsi vlastně dominoval? Předpokládám, že v té době si asi bydlel u nějaký bilet rodiny. Přesně tak. A jediné, co jsi dělal, bylo, že jsi hrál hokej a myslím, že do školy jsi asi nechodil. Ne? Do školy jsem nechodil, stával jsem v 1:30 odpoledne, vedli mě nabírali na tréninku kucí spoluhráč. No, na cestě domů jsem si dal McDonald's, to jsem se najet, pak jsem si večer pustil v televizi NHL, otevřel jsem si 3 piva, 4 piva, pak jsem si dal kolu, bramburky, no, a šel jsem zase spát pozdě, no. A zase si tam dobil druhý den nějaký zápas. A... Zase zápas, já jsem to nikdy nějak jako neřešil takhle. No, no a jaký jsi třeba byl kondici? Byl jsi vysportovaný, nebo měl jsi špíček? Tak... Je to taková pohodová juniorka, přišel jsi z Česka do Kanady, jiný životní styl. Tak v té době jsem jako špíček ještě neměl asi, ale dá se říct, že od té doby, co jsem jako od nějakých těch 20 let, že ten špíček malinko tam asi je víc, než by bylo zdrávo pro sportovce. Z toho jako, se čerpá energie. Já to taky říkám celou dobu, a oni pořád nechtějí věřit. Oni mi říkali, že to nemůžu vydržet to tělo a že to poznám, že to budu odpadávat. Teď začíná 15. sezónu a pořád nějak jako se držím, no. Tak asi jsem věděl, co dělám. No. Už přes 1000 zápasů? 1000, no, přes 1000. Jako co ta stříbrná hokejka, kde je? To je v Kolumbusu vlastně ve sklepě. No. Čeká potom na odjezd, protože je těžká, tak potom nějak musíme jí dopravit. A je to fakt jako celý stříbro? Je to stříbro, no. Je to stříbro. Je to těžký. Je to velmi náročný každá ta sezóna. Co je takový ten tvůj vnitřní drive, že vlastně je ti 33 let, už máš za sebou 1000 zápasů a furt jakoby dupeš. Já chápu, že máš podepsanou smlouvu, že je to nějaká domluva, ale kde ty v sobě bereš ten vnitřní drive, že ti to furt baví a co tě vlastně na tom, předpokládám na tý NHL, tak moc baví? Já, taková to jako pohoda, dá se říct, ono je to náročný, jako je to náročný na psychiku, je to náročný samozřejmě na fyzickou kondici. Ale potom, jako když jsi v těch zápasech, tak ono to ubíhá, zvykneš si na to a jedeš a to je všechno jako dokola, je to prostě zábava, je to zábava s klukama, je to zábava v kabině, je to zábava, jo, vyhrávat ty zápasy, nechtít prohrát, já nenávidím prohry, takže to mě asi žene jako úplně nejvíc. No. Pak, že ta pohoda, když jedeš na ten trip třeba s těma klukama, když jedeš na tu večeři, jo, je to celkově takový to kamarádství spíš, no, si myslím, který je strašně moc důležitý a já si myslím, že tohle to jsem asi jako užil až. 1000 zápasů, to znamená spoustu přípravy předtím, spoustu tréninku, tak kdy jsi zažil nejtvrdší muka v NHL a kdo ti je nasadil? Nejtvrdší muka v NHL přípravy byly loni v Kolumbusu, jelikož když jsme tam přijali, tak ten camp to bylo něco neuvěřitelného a vůbec jako byl jsem, to, jelikož Brad Larsen, náš hlavní, tak dlouho byl asistentem Johna Tortorelli, aha, tak si myslím, že nějaký věci jako odkoukal. Co to třeba je? Jako, no jako tvrdý trénink, jako, že opravdu jako šlapeš hodinu a půl, že šlapeš opravdu jako do maxima. Takže já jsem v polovině vlastně prvního tréninku, když jsem přijel na kemp, tak velký očekávání ode mě, že jo, jako vždycky tam ta hlava, to IQ bylo, takže já jsem si vždycky nějak jako dokázal pomoct, ale ten trénink, já jsem na něj koukal, já jsem říkal, tohle to nejde vydržet, jako. Taky jsem to málem nevydržel, nakonec jsem se s tím nějak popral. Vlastně ty poslední 20 minut už jsem měl křeče úplně všude v nohách, to bylo něco neuvěřitelného. No a pak jsem ležel doma celý den ve Svalový Horečce, takže asi tohle to bylo jako nejnepříjemnější jako z tréninkového hlediska, jako co jsem zatím zažil. No. Co fanoušci v Kolumbusu, jak tě přivítali, nezapomněli na tebe? To právě že vůbec, já si pamatuju, když jsem se vrátil do Kolumbusu z Filadelfii. Já jsem tam hrál až 2014, dá se říct, první zápas, jelikož Kolumbus byl ještě na západní konferenci, my jsme byli ve východu, takže jsme byli trošičku jako mimo, takže jsem tam hrál až roku 2014, jeden zápas. To bylo milý přivítání a pak asi jako nejhezčí jako video na kostce, tribute. Přivítání, no to ani ne, protože už to bylo 3 roky potom, co mě měnili, okay, takže už to bylo jako, dá se říct, jako mimo, ale asi nejhezčí, co jsem jako zažil, když tam byl All-Star Game, když jsem se dostal na můj jediný All-Star Game a to byla sranda, my jsme spolu hráli s Rickem Nešem v jednom týmu a stáli jsme vedle sebe, mm-hmm, a vlastně představovali jeho a to bylo hned potom, jak ho vyměnili, jak on chtěl jít pryč, takhle to bylo to trošičku jinak, ale že lidi si mysleli, že on chtěl jít pryč. Tak bučeli, že jo, a pod ním jsem byl já, to bylo opravdu jako nahlas jako ovace, že jo, takže to jsem si opravdu, to bylo milý překvapení a to bylo strašně krásný pocit.
Čím si to vysvětluješ, že kam přijdeš, tak tam si miláček fanoušku? Tak miláček fanoušku, já si nemyslím, že ke konci bych byl úplně miláček fanoušku, protože já si myslím, že taky jsem tu hubu na špacír si párkrát pustil, takže hodně lidí to neneslo dobře, ale tak já si myslím, že to je spíš takovou tou upřímností, takovou tou pohodou, jako kterou já nic moc jako nějak neřeším. A je to asi tím, že jsem, dá se říct, že dokoliv je nějak plus minus normální člověk, že se mu snažím víc stříc a pomoct. No. A když se člověk podívá na rozhovory Američanů a Kanaďanů, tak mi to přijde jako přes kopírák. I když prohrajou zápas, i když vyhrajou zápas, tak je to víceméně furt to samý. Jak ty děláš ty rozhovory? Snažíš se vždycky tak jako taky opakovat ty věci nebo vyloženě jít potom, jak to říct, na plnou hubu? Když jsem byl mladší, tak si myslím, že jsem asi to dělal, že jsem opakoval ty věci. Teďko už nějak řeknu, jak to je. No. Když se mě někdo něco zeptá, tak jsem schopný nějakým způsobem popsat i své pocity, což taky jako není úplně někdy nejlepší jako pro moji osobu. Ale já mám takovou výhodu, že tohle to nějak neřeším. No. Co si ty lidi o tom myslí? Jaký konflikty s novinářem, nevím, jestli jsem zaznamenal. Jo, pár jich jako bylo, no, a tak to nejde ani o novinařinu, ten člověk je prostě... Člověk si musí sjednat respekt trošku. No, ten člověk je prostě jako člověk, ne jako novinář, ten člověk je jakoby jako krysa, a já jakož krysy jako nenávidím, tak jsem mu to prostě řekl, no. To prostě tak to je. A ten člověk říkal a psal prostě nesmysly a lži a vymýšlel si. Tak jelikož bohužel to bylo přes Zoom, samozřejmě bych byl radši, kdyby to bylo face to face, ale ta doba byla taková, že to musel dělat přes Zoom. No. Jak pak ty dostaneš, když přijdeš a přijde ten media guy toho týmu a řekne ti Kubo, ty jsi mu to tam řekl, tak jsme rádi, anebo řekne hele, ty pro naší organizaci tohle. Jak to tam vůbec chodí? Zrovna tohle to mě nikdo vůbec nic jako neřekl. Jako já si myslím, že oni asi vědí, že mám nějaký dobrý úsudek o tom, co si jako můžu dovolit a nemůžu. On asi věděl, že bude mít nějakou práci s tím, že bude mít nějakou práci s tím, co se bude dít potom, že nějakým lidem se to líbit nebude, ale musím být upřímný, že dá se říct, podle mě tak 90% lidí jako stálo při mě tady v tom, protože věděli, co on jako říká nebo píše a že se ani moc nedivili. No. Pak bylo těch 10% samozřejmě takových těch klasických liberálních lidí, kteří samozřejmě říkali, že tohle to si nemůžu jako sportovec dovolit. A tak to je, tak to bohužel je. No. A to bude vždycky takovýhle názory. To bude, a tak to bude vždycky. A to já bude. Jsem viděl tu slečnu, která dělá rozhovory pro Philadelphia Flyers. To si myslím, že je jako přímo nějaká klubová slečna a ta byla moc pěkná. Já teď a nevíš, jak se jmenuje? Nevím. Ale byla právě i v Praze na Global Series. Jo, jestli se bavíme teda o tý samý, tak ta dělá, myslím, poslední 3 nebo 4 roky tam dělá vlastně pro televizi teďkoc. Tak... Jo, asi, hele, já jsem tady na to nějak jako nikdy nekoukal během těch rozhovorů, nebo to, já jsem... Já bych byl nervózní teda. Byl bys nervózní. Ty přijdeš na rozhovor a nevíš, jestli proti tobě stojí opice, ale to vím. Nebo proti tobě stojí krásná holka. Ale prostě. To vím, to zase, tak nejsem slepej samozřejmě, ale já, dá se říct, že v tom zápase, že mám jako, že jsem takový jenom, že... Tak já během zápasu, jako já rozhovory nedělám. Já tam během zápasu takový ty přestávkový a televizní a rádi a takhle, se já jdu rovnou do kabiny a oni už to vědí, že já nedělám jako přestávkový rozhovory, protože si chci dát mezi tou třetinou ten tabák, chci si sednout, chci si nějak projít, prostě jestli je potřeba... Vanou Plzeň. Jestli je potřeba něco říct nebo není, jestli je potřeba něco zlepšit, není, jak přehrát si nějak ty situace v té třetině a třeba být v té další třetině lepší, takže tam já nemám čas potom přijít o ty 3 minuty tím rozhovorem. No. Teď přijdeš do kabiny, hodíš rukavice do fochu, tábo do kapsy. Jdeš video? Jdeš nějakému se pojít nějaký video? Málo kdy. Když třeba vím, že... nebo málo kdy takhle, když vidím něco třeba na přesilovce, co by mohlo jako vyjít, no to samozřejmě potom z těch situací vyplývá, když si myslíš, že máš něco otevřeného, nebo jak oni hrajou to oslabení, tak se třeba jdu na to ještě podívat, abych si byl jako jistý, ale málo kdy. Myslíš ten, že by vzal iPad na střílejce a koukal na to, jak některý ty moderní technologie? To je hrozná, to je taková kravina ten iPad na tom. To je právě, to tě láká se na to podívat, ale úplně ti to jako, že jo, ty se chceš na to dívat, což je v pořádku, nějakým způsobem chceš jako být lepší, ale pak tě to úplně jako odtáhne od toho soustředění na ten zápas. Jo? Že vlastně 30 vteřin strávíš na to, aby si našel tu,
tu věc. Tu situaci. Jasně. Ale už místo toho, aby se soustředil na tu další, tak pořád seš vlastně zachycený na tom bodu, co už nemůžeš změnit. No. Mně se líbilo jedno video, jak byli na střídačce, právě nějaký parťák chtěl ukázat nějaký video na iPadu a mu to vzal a zahodil to za sebe. To bylo, jestli to nebylo nějaký... Jestli to nebylo nějaký playoff nebo něco takového. Jo, je to možný. Je to možný. My jsme měli taky nějaký scénky, jako to se pamatuju ještě ve Fili. My jsme vlastně s Claudem Giroudem, třeba se Simoncem a s Couturierem. My jsme jako na sebe byli docela nároční. Jako, že jsme opravdu od sebe očekávali úplně to nejlepší a to si myslím, že byl jeden z důvodů, proč ta naše přesilovková pětka byla prostě za takovou dobu prostě jedna z nejlepších jako v lize. Protože když se nám nepovedla prostě jedna přesilovka, tak jako už jsme na střídečku, jako už jsme se na sebe jako koukali, jako co to je, a to byla jenom jedna, jo. A pak se třeba něco zkazilo druhou přesilovku, třeba jedna nahrávka nebo někdo neudělal to, co měl, a to už jsme jeli jako bomby jako potom na střídečce. To už jsme šli do sebe jako na tvrdo, že jsme se na sebe dokázali jako naštvat, jako vynadat si. Ale pak jsme to vzali s humorem, pak jsme na tu přesilovku šli další a prostě a dali jsme góla, jo. A úplně tím samým, prostě, co jsme si řekli, to byla naše výhoda. A to si myslím, že je hrozně důležitý vlastně nebrat si věci osobně, což dá se říct v dnešní době umí málo kdo. Jak je teďka tvůj vztah s Claudem Giroudem? Dobrý, výborný. My jsme jako, říkám, byli jsme, já jsem mu to říkal už, dá se říct, nějaký dva měsíce do konce sezóny, že půjdu pryč. A on pořád tomu nechtěl věřit, takže potom byl z toho takový smutný, ale jsme kamarádi. Strávili jsme spolu 10 let, dá se říct. Odehráli jsme vedle sebe strašně moc zápasů. To je něco takového, to je spoluhráč, na kterého budu vzpomínat, dá se říct, do konce života. No. Já jsem mu strašně přál úspěch, když ho tradeovali do Panthers. Uh-huh. Bohužel se to nepovedlo. A teďka podepsal Ottawu. To je si myslím jeden z takových týmů, do kterého taky úplně nechceš, ne? No, Ottawa, tak on tam odsaď je. Takže pro něj to bylo zůstat asi už doma s dvouma dětma. Dostal 3 roky smlouvu, bude mu 35 teďkoc v lednu, že už nějakým způsobem věří v té Ottawě, že můžou být contender třeba za 2 roky. Mm-hmm. Nemyslím si, že asi, nebo asi ví, že letos asi na Stanley Cup to ještě nebude. Ale ten tým je taky na správné cestě, jako být dobrý matchup, to hodně brzo, jako mají tam hodně šikovných hráčů. Takže jako nikdy nevíš, ale já si myslím, že už chtěl být doma a chtěl mít klid. No. Mm. Wow, spoustu sezon, spoustu zápasů, to znamená dobrý smlouvy, známá tvář. Tak kdy ty, jako Kuba Voráček, seš už naštvaný třeba, nebo už tě otravuje nějaká ta tvoje popularita, to, že tě ty lidi poznávají? Jsou momenty, kdy už by se zračený radši schoval někam? Už to vadí, že ty lidi chtějí jako podpisy? A... Tak spíš to jsou situace, mě to jako nevadí. Myslím, že normálnímu člověku nějakým způsobem musí počítat s tím, že tohle toto obnáší. Jo. Co mi spíš jako vadí, spíš některý, jako bohužel to buranství některých těch lidí, kteří třeba nejsou tak vychovaní, jako jak by asi měli, když vidí, že mám holku v levý ruce, syna v pravý ruce, jo, něco děláme nebo někde si hrajeme a oni přijdou, jo, a prostě úplně a jsou nasraný, když s tím se jim zrovna momentálně omluvím, že se prostě starám tady, jako že mám práci jako s dětma, jo, tak jsou ještě jako na vás koukají, jako, že jste nějaká namachrovaná hvězda, že se s nima prostě nevyfotíte. Jo. To mi jako, jestli mi vadí, tak na to se já jsem se naučil jako přenášet, ale vadí mi třeba, když jsem někde třeba venku na pivu a někdo ožralý ke mně přijde a prostě chytne mě za krk a začne mě tahat a říct, hej, fotko, vole, pojďte vyfotit. To mi naskakuje žíla a to bych jako, to opravdu jako nemám rád. No. A, což se asi stává. Stává se to bohužel, no. Samozřejmě ten alkohol jako dělá různé věci, ale pořád by tam měl být nějaký. A taky za někým nechodím, netáhám ho za krk. Jak se chová opilý Kuba Voráček? Jak kalí, jak slaví, jak ho, co je, jako jak ty si užíváš večery? Tak některé večírky byly více povedené, některé méně. Takže teďko se nám s Ondrou Pavelcem moc nevedla svatba Jirky Tlustýho. Nějaký ten mix toho alkoholu byl natolik velký, že bohužel se nám to trošičku vymklo z rukou. A tam byl trošičku bordílek, ale já se říct, že v té naší partě, že my jsme na to jako, dá se říct, zvyklí, že je možnost, že někomu to prostě nesedne a víme a nebereme to nikdo osobně. Takže to je vlastně ta výhoda toho našeho kamarádství. No. Kdy jsi zažil největší oslavu tady jako v rámci nějakého svého fungování v týmu? Kucí těch je. Největší, to je hrozně těžký. Staromák?
Staromák 20, to jsem byl ještě mladý, to samozřejmě Staromák byl úžasný, jo, je to zážitek na celý život. Potom asi když jsme táhli celý týden. Jo, opravdu, to jsem přijel v 7 ráno, jsem byl ještě na Kladně, jsem přijel v 7 ráno na Kladno. Z Prahy spali jsme celý den, no, a Ondra Pavle jsme nabírali zase v 6 hodin večer a jeli jsme zase do Prahy, takže to byla, asi když v neděli se dohrála mistrovství, takže v neděli se nespalo celý večer. To jsme byli já, Ondra Pavelec, Petr Vampola, Tomáš Rolinek a Tomáš Vokunci. Myslím, že jsme drželi takhle celou dobu. Pak jsme letěli vlastně domů, jo, na Staromák. Pak jsme přijeli na Korinty, tam jsme si vzali pokoj. Ondra Pavelec usnul, co si pamatuju, ten to nevydržel. No a pak jsme šli, zase pokračovali dál. No. Pak se Ondra Pavelec probudil v 10, tak tam nalít v 10 hodin zase připravený. A to bylo pondělí, no a šli jsme až do příští neděle. No. Bylo spoustu navyprávěno o tom, jak to bylo v podstatě malý hokejový zázrak pro tu naši zemi. Na co ty vzpomínáš nejvíc? Na co já vzpomínám? A třeba v tom čase vážíš si toho titulu víc a víc? Určitě. Tak jako samozřejmě někoho by nenapadlo, že to bude poslední titul za posledních 12 let. Jo, v té době. My jsme teda asi tam udělali velkou krádež, když si vzpomínám na to. My jsme málem hráli, že jsme hráli málem o sestup. A to jsme nehráli s nějakým slabým týmem o to, jo, v té základní skupině. Tam vlastně byly 3 zápasy v základní skupině, pak 3 zápasy tý další a pak teprve začalo čtvrtfinále. Takže my jsme porazili Francii, prohráli jsme s Norskem a najednou jsme měli Švédy. A jakmile jsme neporazili Švédy, tak jdeme hrát o sestup. My jsme porazili 2-1. Říkáme, dobrý, už se nám začne trošku líp dejchat. Najednou jsme šli a prohráli jsme se Švýcarama. Hned první zápas v další skupině a najednou jsme museli vyhrát zase oba dva zápasy. Že, kdy bylo Lotyšsko a Kanada. Hmm? Jak nepostoupíme do čtvrtfinále, takže zase tlak. Tak Lotyšsko jsme porazili, to byl těžký zápas, 4-2, jestli se neměl, tam červu smyslím dával. Rolas nějakým oslabení. Rolas dával 2 góly, myslím. A Rolas dával 2 góly, červu dával 1, teď nevím, kdo dal ten čtvrtý, ale to je jedno. No a šli jsme na Švédy. A tam Petr Hubáček, myslím, že ujel ve oslabení, by naskočil stresný a dával góla na vlastně na vyrážečku nahoru. Taky jsme vyhráli ten zápas, no, tak jsme si trošičku oddechli a hráli jsme v finále. Že? Prohrávali jsme s Finama, ve 3. třetině vyrovnala Klépa z přesilovky, 10 minut dokonce a porazili jsme na nájezdy. A v tom zápase si pamatuju, že jsem byl vyloučený v prodloužení. Horší 2 minuty jsem jako nezažil, snad ještě v hokeji. To byly takový nervy. Bylo to dlouhý? Strašně, ale to ani jako nebyl faul. Jako jo. Já jsem prostě nějakým způsobem jenom jako odstrčil toho šikovného beka, jak se jmenoval ten leváček finský. Numelin? Nevím. Jméno mi to něco říká, nevím, koho tam sfauloval. Petr Numelin, myslím, že to byl ten obránce, ten malinký obránce, jak vyhrával pořád bodování na mistrovstvích a hrozně šikovný. Tak jsem dostal 2 minuty. No a nakonec se vyhrál na nájezdy, že jo. Se Švérama to samý, jo. Karel Rachunek vlastně trefil Víko 7 vteřin dokonce. To si pamatuju, jak jsem vlastně projížděl za tou bránou, jenom jako jsem takhle projížděl, tak jsem se na to díval, jenom jsem viděl, jak to vlítlo do té brány a to byla taková euforie, to je těžký hrozně popsat. Já mám takovou husí kůži, když na tím přemýšlím. Já myslím, že lidi u obrazovek to měli jako velmi podobně. To měli úplně to samý, ale úplně prostě ta euforie, že se prostě to dokázali, že jsme to dokázali. No, pak si myslím, že jsme byli lepším týmem v prodloužení. No a zaplet pánbůh, že Honza Marek s Kašpem opět dali góly. No a pak jsme, to si pamatuju ve finále vlastně jsme jeli na zápas a my jsme byli s Ondrou Pavlcem na pokoji a jsme byli takový, nejde, jsme tomu nevěřili, ale prostě ten tým, jaký tam to Rusko mělo, byl jako dream team, dá se říct. Ty měli lepší tým, než měli na olympiádě. Malkin, Datsyuk, Ovečkin. Něco neuvěřitelného. Hned první střídání Jagger nahrál Klepovi, že ho na góla do prázdný, 1-0. A pak Rolas ke konci druhé třetiny, vlastně Voky chytal výborně, Rolas od Brusle na 2-0 a my jsme viděli, že ta třetí třetina asi bude hodně ruštá. No a pamatuju si, že my jsme se dostali do 3, že hráli 5-3. No, jo, šest, nějaký, pak, no, takže odvolali golmana 6-3 a to, co bylo na tom ledě za ty Rusy, to bylo něco neuvěřitelného. Tam byl Gončar, Kozlov, Ovečkin, Datsyuk, Malkin a Kovalčuk. Tady těch hráčů, takže já jsem na to koukal a říkal, tohle to není možný, ty vole. No a tam ležel Petr Čáslava? No. Tam ležel na zemi. No, tam jsme dělali úplně všechno pro to, prostě, aby jsme to nějak udrželi. A já si pamatuju, že dali góla,
že dali góla, ale už jsme zaplet pámu byli ve čtyřech, takže ještě neměli tu přesilovku, takže to bylo ne 6-3, ale 6-4, když dali toho góla na 2-1. Myslím, že Dacuk dával. A potom bylo nějakých, nevím teď přesně kolik do konce, nějakých 40 vteřin, jestli se nemýlím. No a zaplet pámu, že jsme to udrželi. No. Pak Něma, Ondra Němes to vlastně klepa, myslím si, že vyhrál Bully. Něma to omet jako na icing a to bylo potom už, jsme tomu nechtěli jako věřit. No a Sandru Pavelsen, vlastně jak jsme byli na tom pokoji, tak jsme šli na to finále a říkáme si, hele, jako tohle to už je jako velký úspěch, jako co jsme tady z toho, my jsme z hovna upletli bič tady to do toho finále, ale s těma Rusákama co? A já říkám, já nevím. No, Ondra byl asi rád, že je na střídačce, ne? No, bylo takový, bylo to takový, jako že jsme ne nevěřili, ale že by to byl, jako že už toho štěstí a toho překrucování to v tom turnaji bylo tolik, že kdyby se, že se to jako, že už by to bylo až moc, kdyby se to povedlo celý vyhrát. No, nevsadil by si na sebe. Vsadil, já vždycky jako bych si vsadil jako na sebe, vždycky. Ale jenom kvůli tomu, že prostě tam jsem jako já, že prostě musíme jako, ale bylo to něco neuvěřitelného. No. A jak to vnímal ten manšaft? Byly tam takový nějaký interní vtípky, jako že hoši, ty vole, co tady děláme, my jsme měli vole rádo sestup. My jsme plus minus byli jako v klidu. Tam nebyla žádná panika extra v té kabině. Samozřejmě jsme věděli, co se jako může stát, když se prohraje, když se nedostaneme z té skupiny. Ale to ještě bylo takový to nastavení v těch hlavách, si myslím, těch hráčů, že prostě ne, že se prostě neprohraje, ať se děje cokoliv. A to možná chybí v tom dnešním hokeji, tomu českému hokeji, že to prostě chybí, že prostě dneska ne, dneska ať se děje cokoliv, že se to prostě, že prostě se ten zápas vyhraje a jdeme dál. Prostě. Takhle to bylo nastavený a myslím si, že takový to sebevědomí zdraví, že možná občas trošičku jako chybí. No. Ty jsi byl porouchaný po letošní sezóně, ale sledoval jsi tu cestu za bronzem? Sledoval jsem, dá se říct, každý zápas. Samozřejmě klukům jsem moc držel palce. Mám tam hrozně jako hodně kamarádů. A hrozně jsem jim to přál, tam, když kluci vlastně slavili ten bronz a když opravdu udělali tu třetí třetinu s tou Amerikou, tak jak ji udělali, tak na jednu stranu mi možná malinko bylo líto, že toho nejsem součástí, a na druhou stranu jsem jim hrozně přál, aby se udělal ten úspěch, aby trošičku, samozřejmě tam byl prostor na to vydýchání toho, že nějakým způsobem ta medaile se udělala a teďko se bude hrát trošičku i líp. No. Není tam bronzová medaile trošičku přeceňovaná tady v Česku teďkon? Přeceňovaná. Hele, když 10 let neuděláš medaily, jestli je přeceňovaná. Jo i ne. Jo, bronz nějakým způsobem samozřejmě, že ty hodnoty máme asi nastavený trošičku jinak, ale když opravdu ta prodleva mezi těma medailama je tak dlouhá, tak bronz jako je dá se říct, jako ne zlato, jako zlatej, ale je hrozně důležitý pro to pokračování toho těch dalších let. Jo. Je to bronz, samozřejmě není to zlato, ale na začátek dobrý. Co říkáš na 20? Sledoval jsi nějaký jejich výkon? Víme, sledoval jsem hodně. Kluci, jako, já si myslím, že kluci hráli dobrý hokej, že to bylo jako koukatelný, bylo to hezký, makali. Si myslím, že jim pomohl ten výbuch s tím Lotyšskem trošičku. Tak... Nepak museli, že jo? No jasně. Jestli to máme jako nějak pomoc, jako nikdy ti nějak jako nepomůže úplně, že se prohraje. Jo, Korzlotyskem. Ale k tomu jako nastavení v té hlavě, že jako teďka dostali příležitost vlastně odčinit velký průser, tak jim třeba dalo ještě trošičku větší drive, než kdyby smázli Lotyše a šli na Ameriku do čtvrtfinále. Oni by na Ameriku nešli, kdyby právě tam vím, že byl asi hlavní cíl se vyhnout jako Americe, zaplať pámu, že to nakonec dopadlo tak, jak to dopadlo nějakým způsobem, že tu Ameriku přehráli kucí. Ale vím, že asi ten hlavní cíl byl se vyhnout i Americe, no. Což na druhou stranu zaplať pámu, že se nepovedlo, protože kucí udělali, jako ten zápas byl taky dobrý. Já jsem Ameriku neviděl, viděl jsem Kanadu v semifinále a druhou třetinu, prvních jako 10 minut, než přišla ta chyba v tom stříhání, tak naši byli 100% lepším týmem. To je jako samozřejmě potom, když je to 4-0, tak se to hrozně těžko otáčí. Jo. Tohle bylo za stavu 2-0. 2-0, no. Tak samozřejmě potom 3-0, 4-0, tak potom, ale potom, že jo, 4-1, 4-2 a ten zápas je pořád hratelný. Takže tam je vidět, že to bylo nastavení od těch trenérů i od těch kluků, že to nastavení v té hlavě bylo opravdu jako dobrý. A že měli, že si to užívali a myslím si, že Kortejkoc, když dá se říct až na 4 kluky, co jsem čet, tak se ten tým bude vracet v prosinci.
Takže mají na čem stavět a musí udělat krok dopředu, no, ještě. Souhlasím, jako dobrý základ zase pro nějakou přesně tu dvacku. Kubo, ty jako hokejista určitě věnuješ času, spoustu času hokej, ale co je nějak v tvým běžném životě, nějaký tvoje hobby, čemu ty věnuješ čas, jaký jsou tvoje radosti, co si kupuješ, co tě baví, co sleduješ? Asi golf. Já jsem hodně golfovej teď, takže golf je asi jako můj nejoblíbenější koníček, kde si opravdu jako odpočinu s přátelem a vlastně, který okolo sebe chci mít. Tam si vybereš vlastně ty kluky, se kterýma chceš hrát a jdeš s nima, takže se kterýma ti je dobře. Takže asi ten golf. Ten golf je pro mě jako koníček číslo jedna a když nejsem na golfu nebo na tréninku, tak jsem s dětma. No. Bugina nebo vozík? Bugina, vždycky bugina. Pivo nebo voda sebou? Když jedu na golf na dva dny, tak pivo. Když musím domů, tak voda. Driver nebo první rána? První. Nebo mezihra? V čem jsi silnější? První rána a večky. To jako první rána tam jde železa nic moc a večky, protože to první ráno vždycky byla tak dobrá, že jsem hrál jenom večky dlouho strašně, takže jsem ty železa moc nehrál a ty večky jako jsou dobrý s tím drivem. No. Nejlepší hřiště, kde jsi hrál, nebo nejhezčí? Nejhezčí, kde jsem hrál, tak jako jsme byli vlastně loni, když jsme hráli v San Jose, tak jsme jeli s klukama na Pebble Beach. Tak jsem byl na Pebble Beach jako u moře, to bylo nádherný. Z českých hřišť, já jsem členem na Oaksu a na Kácově, což podle mého názoru jsou asi jako jedny z dvě, nebo ten Oaks je suverénně nejlepší a ten Kácov byl dlouhodobě nejlepší předtím, než přišel Oaks, takže ten Kácov tam je takový domácí prostředí pro nás. No. Ten Oaks je teď hodně zmiňovaný, tam se staví nějaký projekt developerský, který prostě nějakým rusákům. Viděl jsi tam, jak to tam vypadá? Viděl jsem to. Povedený, nepovedený? Krát, tak ještě je to rozestavěný, no. Nevím, no. Jak se to povede a nevím teď, jak se to bude dostavovat s tím. Já vůbec nevím, co se tam děje, kdo to má, kdo to nemá, takže uvidíme, co se bude dít ve světě. No. Těžká doba. Kubo, my tady máme anketu Fortuna Top 5. Kdyby zítra byl tvůj poslední zápas v kariéře a měl bys si k sobě vybrat lineu plus golmana, tak kdo by to byl? Podmínka je, že si s nima musel nastoupit k nějakému soutěžnímu utkání. Aha. A chceš vyhrát, ale samozřejmě, jestli tam zvolíš lidi, kteří jsou ti charakterově nejblíž, tak tam prostě budou. Tvoje top 5. Já Pavelec v bráně, to jako bez debaty, to by mi asi neodpustilo. Vždycky jsem nějaký jako menší příběh tomu hráčovi, tak Ondra Pavelec tam kamarádi asi máš odmala, víc. Kamarádi odmala, příběhu to bychom tady mohli sedět do neděle. těch je strašně moc navyprávěný. Takže Pavelec v bráně, obrana. Dal jsi mu gol? Jo. Promiň, jo? No jasně. On pořád to zlehčuje, ale dal jsem mu, myslím, 3 nebo 4 jsem mu dal. Ale on pořád se otáčí na to, že udělal na mě zákrok roku. To byl můj první rok ve Philadelphia, kdy on nějak se převalil nechtěně a zastavil to na brankový lapačkou. Když jsem vlastně nebyl v dobrý pozici, když jsem jenom šťouchl do puku a on to chytil, no tak se na tom honí ego teď. Dobře. Obrana. Asi budu brát obranu Kaberle Židlický. Kladínko. Kaberle Židlický. Tomáš. Když zase na druhou. To je těžký tady to, tyba. Hoši, byste mi dali. Kabelka, když beru Kladno, tak Kabelka Židla. No. Ale zase, když bych to udělal nerad, kdybych vyhodil Kabelku a dal bych tam Krise Pronger, to by taky asi nebylo špatný. Chris Pronger. Dobrý. Důvod, povídej. O něm ještě nikdo nemluvil. Tak to byl jeden z nejlepších hráčů, vlastně, jeden z nejlepších obránců jako v historii, si myslím. V tom jednom playoff měl snad přes 30 minut ice time. No, to bylo něco neuvěřitelného. Nepříjemný, zlej, dobrý, šikovný. Do kabiny? Do kabiny. Taková stará škola, no. Takový jiný zase druh toho, co třeba já jsem tolikrát jako nezažil, takovej svůj. Ale určitě ne špatný člověk, ale jako na ledě proti němu stát, jako hrozně nepříjemný. Dobře. Takže řekneme Pronger, sorry kábo, Pronger Židlický. Útok. Ty bys zdal na levo nebo na pravo? Na pravo. Tam byla nějaká změna, že jo? No, začínám hrát na levo teď, protože nevím teda úplně proč, ale mě to jako úplně zase tak jako nevadí. No. Okay. Takže, ale přes ruku si myslím, že vždycky je lepší hrát přes boku. Když máš OK backhand, tak je lepší hrát přes ruku, protože máš daleko víc jako možností. No tak to je jedno. Takže já půjdu napravo do centra v prime asi Gho, no. Gho bych tam dal. No a píchnu pastu na levo asi. To by bylo pěkný. Jo. Pasta král?
Jo. Je to jeden z nejšikovnějších hráčů lize, ne? Jo, já jsem říkal, že Pasta podle mě má, má potenciál dosáhnout toho v tom hokejovém světě, toho, co dokázal jako Jagger. Si myslím, prodat takový ten český hokej a být respektovaný natolik jako Jagger, tak Pasta má k tomu potenciál, když si bude držet tu svoji výkonnost. A plus ještě na to všechno, je to vynikající člověk, s kterým je prdel, je s ním sranda kdekoliv, je to výborný člověk, vlastně je to dobrý kamarád, takže tady ty dvě věci dohromady, když co on má spojený a když mu vydrží ten hokej, tak má, no, myslím, že má potenciál dosáhnout věci, které ještě tady nikdy nikdo nedokázal v České republice. Boston teďka poskládal starou partu, dali to zase dokupy, tak to, jakým třeba ty vidíš jejich očekávání a jak si myslíš, že se jim povede? Tak tam bude záležet, si myslím, hodně na golmanovi, jak to zvládne golman a jak poskládají tu obranu. No. Tam samozřejmě no, to bude hodně o zdraví, když jim vydrží zdraví ten celý rok, tak ten Boston byl vždycky, dá se říct, každoročně braný, že může vyhrát ten Stanley Cup. Takže hrál jedno finále, nebo dvě finále, jednou vyhráli. Tři finále dohromady, dvakrát prohráli, jednou vyhráli, co si pamatuju vlastně od roku 2000-2011. Takže šance tam je, samozřejmě ten věk Bergeronovi je 37, že jo, Krejčovi je 36, ale Krejča může hrát s tím stylem, Krejča může hrát ještě další 5 let. A tvoje očekávání o další sezóny? Myslíš, že třeba ten poměr asistence góly se nějak bude vyrovnávat? Budu mít víc gólů, protože já bych měl méně gólů, to se stát nemůže, ani to se nejde. Takže 6, no, ale já jsem říkal, já jsem jako, když dáš 6 gólů, tak třeba tak se jako do těch šancí jako nedostaneš. Jako jo. Ale já měl tolik šancí loni. Já jsem se víc jako i tlačil do brány, že si říkám, tak mi to začne trošku aspoň trefovat. Mě to i trefilo, normálně to propadlo golmanovi kdekoliv, pak se to normálně třeba odrazilo od tyčky ven, nebo to běželo za ně, pak to někdo vyškrál. Takže jako hrozně moc krát jsem stál před bránou, říkám si, to už není jako možný. Ale měl jsem štěstí, že ten hokej, prostě, že mi to nějakým způsobem bavilo a šlo, že jsem se nad tím nezabíral. Že jo. Někdy tě to může opravdu jako potopit dolů, ale mě to nevadilo, já jsem se soustředil na svou hru a nakonec jako bodově dá se říct, že to byla jedna z mojich nejlepších sezón. No. Poslední konkrétní dotaz, nechal jsem se ho nakonec, a to je tvůj bývalý spoluhráč, takový ten, řekněme v uvozovkách, motal se před bránou, dal 30 gólů, Scott Hartnell. Ano. Tak, tak jak vzpomínáš na tohle, za mě borce, který dlouhodobě jako byl taková ta stará škola, pral se, dával góly a bránil. Nějaký příběh s ním? Těch příběhů je. Teď si tím se něco vybavit, jak jsi se zase. Vybaví. My jsme spolu, já jsem mu dal dárek na tisící zápas, že on je velký fanoušek tenisu. Tak jsem mu zaplatil letenky a sehnal jsem mu lístky na French Open 2016. Takže jsme se potkali na 4 dny v Paříži a opravdu to jako byla zábava. Já si pamatuju, že tam s náma byl Andreas Lilja, bývalý hokejista taky, ano, obránce. Takže já, vlastně ten Brian Hardenberg, což byl PR guy ve Philadelphia, Scott Hartnell, Andreas Lilja. Jelikož Andreas Lilja je Švéďák a Brian Hardenberg se zná s Jonas Björkman, bývalý deblista, byl semifinále Wimbledonu proti Federerovi taky, a Thomas Enquist, byl asistent kapitána Björna Björka na tom Laver Cupu, dělá teďko. Takže se s nima zná, takže jsme dali 4 hru. Dá se říct, že jsme se nějakým způsobem protáčeli, tak jsme si párkrát plácli. No. A pamatuju si, já jsem hrával tenis, že jsem jednou dostal jako nalitej forehand. A tak jsem se do něj opřel a skoristal jako na síti, tak jsem ho napral přímo takhle, jako přímo na hruď. A na sedačkách na nás koukal vlastně Mats Wilander. Tak jako jsem se na ně podíval, jako jestli to viděl, jako on říkal, že to byla nádherná rána. Takže pro mě jako ten jeho fanouška, že jo, Mats Wilander mi chválí můj forehand, to bylo něco jako famózního. No. Takže se Scottem teďka mi poslal nějaký video z golfu, měl asi taky pár piv v sobě, tak my jsme v neustálém kontaktu a jsme výborní, jsme hodně blízcí kamarádi a vlastně na oplátku od něj jsem dostal vlastně pozvání příští rok do Jižní Karolíny na golf. No. Takže pojedeme já, Scott Hartnell, ten Brian a Kimothy Monen pojedeme na 3 dny do Jižní Karolíny po sezóně, tak se moc těším. Tak to je, myslím, že krásný příběh. Ještě mi řekni, kolikrát jsi vyběhnul ve Philadelphia ty roky schody? Ani jednou, ale vyšel jsem je párkrát. Jo? Vyšel jsem je na pohodu, neběhal jsem, vyšel jsem je. Jo, a to je,
Tam je to krásný. Tam je to nádherný. Ta Philadelphia je hezký město, já jsem si jako Philadelphia, já jsem si opravdu zamiloval, byl to můj druhý domov, ale... I ten sportkomplex, jak tam je prostě no. na jednom, řekněme, plácku, baseball, americký fotbal, hokej, to je jako infrastruktura pro sport naprosto ideální. Ta Philadelphia je sportovní město, no. Bylo to znát, já jsem si to moc užil a už bylo na čase. Chodil jsi tam třeba i na další sporty? Chodil jsem na baseball, na basketu jsem byl párkrát, na fotbal jsem chodil, i když mi to dělalo problémy na ty fotbaly, protože většinou ty fanoušci byli tak přísní, že jakmile ten quarterback třeba první nahrávku zkazil, tak nějaký tlusťok za mnou, že on na ně začal hulákat, který zrovna měl hot dog a pivo, tak na ně začal hulákat, tak je strašný, ať se na to vykašle a úplně jako úplně nepříčetný, tak tohle to jako mi zase úplně nedělá dobře, tak jsem se párkrát zase dostal do konfliktu jako s fanouškama na fotbalech, takže... A věděl, s kým jdou do konfliktu? Já si myslím, že za začátku ne, ale potom si myslím, že jo, tak jsem přestal takhle schodit na ty sportovní události. Já dám na fotbale. Jo, no. Kubo, moc děkujeme, ať se ti daří jak v hokeji, tak třeba v Reálu to Praha, fotbáleček. A dneska samozřejmě večer na tý show Jardy Bednáře a Marka Tomici. Díky moc, kucí. Budeš to hrát ve Slavistickým, tak je to takový smutný. To nevadí, je to exibice, nebo exibice, je to rozlučka kluků, takže bude to dobrý, jsem slyšel. Hodně gólů letos. Hodně ne, ale víc. Kubo, za mě taky díky moc, že jsi dorazil, moc si toho vážíme. Díky za skvělý povídání, ať se ti daří, držíme ti palce a třeba se zase někde potkáme. 100%, chlapi, díky moc. Díky, se díky a naslyšenou.